přátelé, vítám vás u nového videa a dnešní video bude o tom, že si společně vytvoříme strašně krásný a luxusní prázdninový bullet journal. Současně, jak můžete vidět, tak za sebou mám produkty Stabilo, protože tohle video je ve spolupráci se Stabilo Point 88, což jsou vlastně jejich linery, takový tenký fixky, ale oficiálně se jim říká linery. Věřím, že zrovna vy skoro všichni aspoň jeden tenhle fixík prostě doma máte. A já jsem to říkala už na Instagramu, já jsem strašně ráda, že mě oslovili s tou spoluprací, protože já tyhle ty linery strašně ráda používám a hrozně moc jsem se na tuhle spolupráci těšila, protože jsem se strašně těšila, že vám ukážu, jak si já a vy můžete vytvořit takovej strašně krásný, luxusní, vlastní, ohromný bullet journal. Já jsem si říkala, že nevím, jestli vám to ukážu takhle hned na začátek, ale neuvidíte ten obsah, o který právě jde, jo. Uvidíte jenom ten zevnějšek. A prosím vás, tohle jsem si vyrobila. Je to absolutně podle mě bombastický, strašně luxusní, jako tohle nikde nekoupíte. A dneska si to spolu vyrobíme, ale hlavně je ten obsah, co se nachází v něm. A ten si dneska vytvoříme právě pomocí Fix Stabilo lineru, které mají právě neuvěřitelných 47 odstínů, včetně takovýchhlech 6 neonkových. Ty jsou hrozně krásný, hlavně ta růžovoučka, červená. Koukejte se a přišel mi třeba takovejhle penálek, který si podle mě každý z vás by hrozně zamiloval. Tenhle jsem používala hrozně moc během toho tvoření. Zkrátka, pokud jste kreativní duše, strašně rádi si něco zapisujete, kreslíte a nejlépe to chcete všechno kombinovat dohromady, tak to je právě ten bullet journal. Je to zkrátka něco jako váš diář, ale podle mě to úplně přesahuje ten diář. Současně těch bullet žurnálů může být strašně moc jako kategorií, může být každý na něco jiného. A já vám dneska ukážu takovou moji variantu, kterou jsem se rozhodla vytvořit na prázdniny. Takže si ji můžete začít tvořit hned. Snažila jsem se to tvořit tak, aby vás to bavilo do něj se zapisovat jako by každý den. Budete si do něj kreslit, psát. A od toho jsou právě i ty fixky linery Stabilo, které jsou vhodné na barevné označování, třízení vlastně myšlenek, organizování vašeho času. Určitě se vám budou strašně moc hodit, takže je dneska využiju, plně je využiju. A společně si vytvoříme ten váš luxusní, neuvěřitelný, jako fakt, věřím, že prostě to je bombastický bullet journal. A hlavně si ho úplně snadno vytvoříte sami doma. A já myslím, že můžeme jít na to. Nejprve potřebujeme si ty desky vytvořit, takže co budete potřebovat? Je tu také možnost, že si můžete vzít klasický sešit a do něj to budete všechno zapisovat, tvořit, ale já vám řeknu tu mnohem hustší ještě variantu, že si pořídíte takovéhle podobné desky a bylo by dobré, kdyby měly uvnitř úchyt na tu kroužkovou vazbu. Já vám taky hodně věcí ukážu navíc pro inspiraci, ale hlavní jsou papíry. Já budu dost používat čtvrtky, ale můžete ty papíry různě střídat. A třeba můžete použít i barevné rozlišováky. Sehnala jsem si i tyhle krásné ozdobné papíry, které se zkrátka skvěle hodí pro tvoření bullet journálu, na takové jako dozdobení, ale nejsou nutností. A abyste fakt dosáhli toho luxusního efektu, co si dneska předvedeme, aby ty desky byly prostě jako bombastický, tak si zajděte do papírnictví a sežijte si nějaký placatý levný penálek a desky o rozměru A5 a třeba nějakou jako hezkou obálku papírovou. A mám ještě takové krásné pidě třásničky na ozdobení. A taky potřebujeme vteřinové lepidlo. Takže jdeme na to, jak si ty luxusní desky vytvořit. Úplně jako první si vezmu linery Stabilo a vršek desek si pomaluju růžovou barvou, aby to simulovalo takovou roztečenou barvu. A protože je ten povrch desek docela hodně lesklý, tak aby se ty fixky nerozmazaly, tak jsem si vzala lak na vlasy a letmo jsem to zafixovala a fakt to drží mnohem lépe. Já jsem si potom zvolila růžovou obálku, kterou jsem si koupila v papírnictví. Musíte vzít vteřinové nebo prostě to jiné silné lepidlo. Chtělo by to zkrátka lepidlo, které bude držet papír na plast a podobně. A tu přední stránku, tak tu polepím tím lepidlem a přilepím to na desky. A díky tomu budeme moci jakoby vstupovat do té obálky. No a tahle obálka vám bude sloužit jako taková schránka pro nejdůležitější a neodkladné věci, které třeba i během prázdnin potřebujete co nejrychleji vyřešit. Hodíte do ní zkrátka lístečky s úkoly a ty úkoly, které splníte, tak už můžete vyhodit. Následně vezmu placatý penálek, tenhle mě stál pouze 19 korun. A také si ho s tím lepidlem potřu a přilepím na tu spodní část desek.
A tenhle efekt byl prostě můj strašně oblíbený, protože je to hrozně praktický a krásný. Teď si do něj hodíte ty zvýrazňovače, já tam hodím ty linery Stabilo a mám své tvořící potřeby neustále při sobě. Vnitřek desek mám černý a já bych ale raději uvítala nějaké veselé prázdninové barvy. Tak proto jsem se rozhodla teď použít ty ozdobné papíry. A znovu jsem použila to silné lepidlo. No a takhle jsem si hezky obarvila desky. No a takhle mám nakonec hezký barevný i ten vnitřek desek. Tak a pozor, přicházíme k třešničce na dortu. Tak použiju ty moje pidi třásničky. Vezmu potom bílý provázek, přiložím k deskám, zjistím, jak jsou zkrátka široké, ustřihnu a na tu šňůrku navléknu ty třásničky. A zde už stačilo jenom obyčejnou izolepou provázek na obou koncích přilepit k deskám a skvěle to drží. Takže následně máte tenhle luxusní bullet journal, krásný desky, které budete používat po celé prázdniny, ale i já následně celý rok. A co dělá bullet journálem? Bullet journálem je ten obsah. A my na ten obsah právě použijeme všechny Stabilo linery i zvýrazňovače a můžete jít na to si ho tvořit se mnou. Jako první je vždycky super si vytvořit úvodní stránku, protože jsem říkala, že začínají prázdniny a my chceme započít si tvořit náš bullet journal prázdninama, takže není vůbec špatný nápad si nadepsat první stránku prázdniny 2020. Jde o to, že vy si vlastně vyhráváte s těma barvama. Různě si podtrháváte, zvýrazňujete a pokud vás baví krasopísmo, tak to je ještě lepší, protože si můžete vyhrávat s jednotlivými písmenky, užívat si to, stylizovat do vaší podoby. Pokud nemáte pravítko, tak doporučuji si pro něj ještě dojít, protože ho následně budeme taky hodně používat. Takže si hodně vyhrávejte s barvičkama, kreslete, co vás napadne a takhle, když někdo otevře váš bullet journal, tak uvidí vlastně tuhle první oficiální stránku, která by to měla hezky všechno započít. Teď už přejdeme k praktickým věcem, které se vám budou pro prázdniny hodit a určitě si to budete chtít zaznamenávat. Jedná se o téma místa, kde jsem byla. Zkrátka během prázdnin určitě navštívíte třeba nějakou zoo, nebo půjdete do kina, nebo do divadla, nebo na nějakou akci, kamkoliv, kde vám zkrátka dají nějakou vstupenku, nebo můžete jít třeba na nějaký slavnostní oběd, ze kterého si chcete uschovat účtenku, což já teda někdy dělám, když jdeme na nějaký fakt významný oběd. Do této stránky si můžete vaše vstupenky, lístečky lepit. To samé pokračujeme na další stránce, která bude navazovat. Rozhodla jsem se tuhle stránku trošku více pokreslit, budu tam mít takovou kočičku. A tuhle z tu stránku jsem nadepsala výlety. Představu si, že se do ní budu lepit naše fotografie, když třeba na nějaký výlet pojedeme. Nebo dokonce to můžete mít ještě kreativnější a budete si bullet journal brát sebou a na místě můžete tu danou třeba památku nebo ten váš výlet nakreslit. Teď začínáme tím, jak jsem říkala, že to může být i váš diář. Rozhodla jsem se, že si sem i nakreslím a nadepíšu měsíc červenec, aby jsem měla i přehled, co daný den budu kdy dělat. Třeba se vám to bude hodit buď do práce, anebo pro vaše prázdninové plandání. Můžete si psát klidně činnosti, že se nemůžete furt dostat k tomu čtení, takže fakt ve čtvrtek si prostě půjdete číst tu knížku, ale to už říkám jako tak odlehčeně. Tím pádem si to můžete nadepsat klidně až po celý rok a pak následně s tím pokračovat i v roce 2021. A tu druhou stránku červenec jsem chtěla mít více pokreslenou, tak jsem si tam nakreslila takovou Ariel, která je ve vaně. Tam to poznáte díky vlastně pouze těm vlasům a ploutvičce. A takhle jednoduše si z vašeho bullet journalu vlastně uděláte i praktický diář. Teď přicházíme k další zábavné činnosti a to je to, že si vytvoříme prázdninový bucket list. Že si vytvoříte takový váš seznam přání, který vlastně byste si chtěli během prázdnin splnit. Já jsem se to rozhodla rozdělit na dvě kategorie. A to místa, která chci navštívit a činnosti, které chci dělat. Já bych řekla, že nemusíte se nějak bát rozepisovat všechny vaše možné fantazie, prostě napište tam absolutně všechno, co by se vám líbilo. Bude vám to minimálně dělat radost a kdo ví, třeba i něco nečekaného se vám potom splní. Chtěla bych vám ukázat další zajímavou stránku. Já jsem ji zveřejnila na svém Instagramu. A to je to, že můžete klidně měnit i různé varianty papíru. Já jsem se rozhodla použít i jeden ohromný, kde jsem si nakreslila mapu České republiky a ta vaše místa si můžete dokonce nakreslit. A bude to taková pestrá a zábavná položka v tomhle mém bullet journálu. Přicházíme k další kategorii, která mě moc baví, a to je knížky, které si chci přečíst. A to, jak vidíte nebo uvidíte, tak já jich mám momentálně nadepsaných 11. Například Supernovu, Dvě temné vládkyně, After, Moje sladké 16. století, Hvězdy nad Berlínem, Kulty. Jakmile si ji přečtete, tak odfajfkujete a máte splněno.
Další stránka, kterou jsem se rozhodla nakreslit, nadepsat, tak je Movie Night, neboli filmy, které chci vidět. Určitě si chci pustit moje dva oblíbené filmy, které jsem viděla už několikrát. Největšího showmana jsme s Ondrou viděli tolikrát, my ho tak zbožňujeme a v létě se ho určitě chci někdy promítnout a užít si znova tu atmosféru, takže to jsou takové moje přání, které si chci pustit přes léto. Pokračujeme na další stránku, která je velice podobná a možná tušíte. Bude se jednat o seriály, které chci vidět. Protože budeme mít konečně spoustu času, tak když naopak budou ty deštivé večery nebo deštivá odpoledne, tak bych mohla začít přeci jen koukat na nějaký ten seriál, který už dlouhou dobu odkládám a vy během školy nebo práce na ní taky nemáte čas. No a přecházíme na asi nejzajímavější a úplně poslední stránku mého momentálního bullet journalu a to jsou Art Ideas, neboli umělecké nápady. I vy kolikrát mi píšete, že nevíte, co nakreslit, ale pak se stane, že vás to někdy napadne a nechcete to zapomenout. Takže jsem se rozhodla vytvořit si stránku, kam si nadepíšu, co nakreslit. Současně tyhle ty vaše nápady umělecké si můžete pro vaše náčrty a představu vkreslit do těchto obdélníčků. Chtěla jsem ukázat právě dvě varianty, že někdo si to chce letmo načrtnout, aby pak věděl, co kreslit, aby měl tu představu. A jakmile budete mít hotovo, můžete si znovu třeba odfajfkovat a užívat si zkrátka, jaké další nápady by vás mohly napadnout. A tohle je můj bullet journal. Já teďka s váma ještě v závěru si ho prohlédnu, abyste si to mohli zkouknout, jak to vlastně vypadá jako celek. A je super to, jak to má kroužkovou vazbu, tak vy můžete neustále s nové kategorie přidávat, můžete to obměňovat. Proto jsem říkala, že v tomhle případě jsem se rozhodla vám doporučovat si vytvořit to s deskama. Nemusíte to mít pak už jenom na prázdniny, můžete to protáhnout na školní roky, můžete to protáhnout na úplně celé roky. Tohle to bude prostě váš takovej i deníček, bude to takovej diář, bude to kreslící prostředí, bude to všechno. Takže jdeme se na to kouknout. Hey, won't you pull me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I've gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. No, it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this, but tomorrow is another day. And I will do anything, I will do anything to get your love. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Jsem ráda, že jste se dokoukali až sem. Věřím, že se vám tím pádem tenhle bullet journal líbil a že se na něj vrhnete, protože jsem fakt zvědavá, jako jestli fakt tenhle nápad teďkon spojede dál a budete to vytvářet. To by mě opravdu zajímalo. A určitě ty linery Stabilo vám budou absolutně vyhovovat, jsou přesně pro tohle dělaný. Jsem zvědavá na vaše výtvory, takže se mějte hezky a uvidíme se už zase příště. Tak ahoj!